při prvním setkání. Půjdu s vámi. Já to značí pohnout, ty chce duši, šabina. Zabrat z krát. Hermane! Až na dno míra, že hodně láska, láska, to je to potěšení páni. Drman, špatné zapalování toto manželství. Tlačí, on na mě předu je mě žádný. Mám právo žádat Rosemary, aby se mnou odjela. Mám právo odvlézt do toho dalekého dobrodružství. Důkazy jsou zřejmé a pak Vanda všechno viděla. Vy jste prostě pohled.